Tak já taky programu na České klávesnici. A dneska tady mám jako techničtější téma. Včera Ondra tady říkal, že měl loni Two-Face-com, jasně loni nebyl a že to nikoho moc nezajímalo a že vlastně jako transakce moc jako nepoužíváte, tak to by mě pak zajímalo, co teda používáte a co dělám blbě, protože nám tohle se docela funguje. A já přeskočím teda představování, a to už proběhlo a jenom řeknu, že na té práci, co dělám, tak mě fakt jako baví, že dělám pro vývojáře, že vlastně jako rozumím těm problémům, co ty lidi mají a že ten jako můj zákazník, ten klient je fakt jako blízko a přijde mě omlátit o hlavu, když ty věci jako nevyhovujou. A tak my vlastně v tom media boardu máme docela velkou SQL databázi, nebo docela velkou, vlastně pár terabajtů to teďka má, chceme, aby to bylo ještě jako větší. A vlastně strašně dobře se nám pracuje s tím, že to je SQL. Ty data jako mě strašně překvapilo, jak moc relační jsou. Já jsem si myslel, jo, článek jako článek, tak na to jsou nějaké ty dokumentové databáze, Elasticsearch, Mongo. Ale ono to vlastně jako má spoustu vazeb mezi tím a fakt se strašně pohodlně pracuje, když tam můžete udělat joiny, když tam jsou transakce a tyhle věci. A tak jsme vlastně si řekli, OK, tak zkusíme udělat jako větší SQL databázi a dívali jsme se na několik možností, co tam jsou a vybrali jsme si Citus, to je ten zelený slon, a to je a vlastně rozšíření do Postgresu, koupil to Microsoft a udělal z toho jako úplně open source. A mě ale docela jako zajímá, jak fungují ty věci, které používáme, jak fungují uvnitř. Protože mě to pak pomáhá a vlastně zjistit, co od toho můžu čekat. A jo, kde se mě to vysype a tak. Tak jsem začal zkoumat, jak tam takovéhle věci můžou fungovat transakce, protože vy se k tomu připojíte jako k normálnímu SQLku, akorát prostě ta tabulka nemá data všechny na tom serveru, ale má je někde. A stejně tam fungují transakce a tyhle věci. A v zásadě si můžete říct, že některé ty tabulky jsou rozšardované, že prostě některé řádky dám na server 1, některé řádky dám na server 2 a teď to potřebuju nějak jako skoordinovat. A ten two-face commit protokol, on je jako jednoduchý. Vlastně je to pár takovýchhle kroků. Když dělám nějakou transakci, tak nejdřív si jako připravím ty všechny data na tom jednom workeru, pak si je připravím na druhém workeru. Když tohle všecko proběhlo v pořádku, tak pak teprve dělám jako databázový commit na tom jednom workeru, na druhém workeru a tak. A na Postgresu je zajímavý, že on tohle to vlastně jako normálně vanilla Postgres má na to primitivum, který tohle to umí, je tam SQL command prepare transaction a ten má vlastnosti takový, že vlastně vyřeší ten první bod, to připravit toho workera. To prepare transaction je něco jako commit, když tohle to udělám a projde to, tak ten server mě říká, OK, mám všechny data uložené bezpečně, mám je na disku, a když budeš chtít udělat ten commit, tak 100% projde. Nebudu tě drbat za nějaký foreign klíče nebo takovéhle věci. Prostě určitě projde. Takže vlastně potom, když všechny ty první kroky projdou, tak já si můžu říct OK a jdu to commitovat. Problém s těmi distribuovanými systémama je, že kdekoliv mezi tím musím počítat s tím, že mě ty věci vypadnou. Jo, něco se mě rozbije a tak. A když bych tohle měl udělané všechno v klientské lipce, v té aplikaci vaší, tak co se stane, když já si ty věci připravím a pak ta moje aplikace umře a zapomene na to? A problém je ten, že to nikdy nekomitnu a ty věci zůstanou zamčené a prostě celý se to nakonec zastaví. Takže je tam koncept nějakého koordinátora a ten taky má stav. A vlastně v tom Citusu je to další Postgres, jako další malá databáze, která si pamatuje, co se kde stalo, co je kde zamčený. A znamená to, že to je jako potenciálně nějaký úzký hrdlo, ale zase nám to zajišťuje to, že ty věci budou jako určitě konzistentní za cenu nějaké dostupnosti. A
No, předpoklady toho dvoufázového commitu jsou, že ty servery, které se to účastní, včetně toho koordinátoru, nikdy neztratí data a nikdy nemůžou jako natrvalo, že mám vždycky nějakou repliku nebo zálohu, ze které jsem schopný to oživit a pak to funguje. A s tímhle s tím oproti takovým těm jako modernějším databázím, který si řeší nějaký ten konsenzus protokol, tak je tam problém, že jsem schopný se dostat do nějakého distribuovaného deadlocku, protože se tam drží ty zámky, anebo když tu implementaci udělám volněji, tak tam může být taková ta eventual consistency, že vlastně, když mě to nevynutí ten koordinátor, tak ty, jak tady byl ta poslední fáze, kdy se komitujou ty věci, tak pokud mě ten koordinátor jako nezabrzdí ty klienty, tak ti klienti můžou vidět worker 1 komitnutej dřív než worker 2. A pokud to udělá, tak je to úzký hrdlo a je to prostě nějaký trade-off, jaký kompromis, který si můžete zvolit, když ten systém navrhujete. No, abych tohle to pochopil, tak jsem si udělal nějaký demíčko v Pythonu, kde vlastně je to z pořádku, prostě úplně jenom triviální, že si tam pustíte ty tři databáze a různě můžete zabíjet a dívat se, co se vám s tím Postgresem děje. A já se takhle učím, že prostě si snažím tu věc jako naimplementovat takhle v malým, aby chápal, jako jaký má omezení. Tak jo, to je všecko. A zajímalo by mě, jestli jste se s tím potkali, že máte nějakou distribuovanou SQL databázi, nebo jestli teda někdo nedělá transakce, tak jako co dělám špatně, nebo... Jo, zajímá mě diskuze.